Dobrý den. Vítejte u dalšího dílu našeho seriálu, našeho 12-dílného seriálu, který se zaměřuje na předpovědi pro jednotlivá znamení zvěrokruhu a pro rok 2021, pro ten následující rok. A my už máme za sebou 7 tady těchto dílů a teď teda bude následovat 8. A já aktuálně nevím, jakému znamení se budeme věnovat, to si všechno vylosujeme za chviličku z osudí. A ještě než s tím začnu, a ještě než se teda podíváme na to, kdo přijde na řadu dnes, a tak já bych vám chtěla zejména moc poděkovat za všechnu vaši podporu, za všechny lajky, a za to, že si dáváte odběr mého kanálu. A moc mě to těší, moc si toho vážím. A jsem ráda, jsem jako hodně mě to nabíjí na tu energii, která z vás vyjde, která jde na mě z těch vašich komentářů, z těch e-mailů krásných, které dostávám od vás. Takže ještě jednou děkuju moc. Tak, znovu připomínám, na tady tenhle výklad se nemusí podívat jenom ti, kteří měli slunce v době narození a v tomto znamení, o kterém bude dnes řeč. A můžete se na to podívat i z vás, kteří v tomto znamení máte ascendent, měsíc, případně Merkur, Venuši nebo Mars, jenom tak pro zajímavost, třeba vám to poskytne nějaké budítko, třeba vám tam něco dojde, něco vám třeba zabrnká na tu vaši notu, na tu, která rozvibruje tu vaši dušičku, třeba tady něco bude. A když ne, tak ne, může to být opravdu vzkaz jenom pro některé z vás. Nechám to úplně na vás. Tak. A teď bychom, já se ještě napiju trošku živím. Tak, a teď už teda začneme. Já si vytáhnu zase to svoje osudí. V něm už mám jenom 5 lístečků, 5 znamení, a kterým se ještě budeme věnovat, 5 znamení, které se ještě budeme zaměřovat. A teď si teda vytáhneme to, které bude na řadě tentokrát. Které to bude? Kdo to bude? Komu se podíváme na souhubek? Tak, budou to beráni. Takže ze země se vracíme k ohni. Dobře, beránci. Já se pro vás vytáhnu nejdřív z karet poselství bohyní. Nějaké téma. Téma, které bude ten příští rok pro vás aktuální téma, které vás bude doprovázet tím rokem. A můžou to být nějaké otázky, které budete řešit, něco, co si třeba v sobě budete muset zpracovat, nebo mít zpracovat, nemusíte nic. A něco, co se třeba naučíte, nebo budete mít naučit ten příští rok, nebo něco, co můžete dostat darem od toho vesmíru. Uvidíme, co nám dají bohy pro beránky na rok 2021, co to bude. Čemu budete čelit třeba, jakým výzvám? Čemu vás vyzve ten měsíc? Čemu vás vyzve ten vesmír, beránci? Co to bude? Tak, beránci, to vypadá na zajímavý rok. Já tady mám pro vás kartu, která se jmenuje Cenná příležitost. Jak kdyby na vás čekala nějaká příležitost, ať už k čemukoliv. A na té kartě máme napsáno, otevírají se před vámi důležité dveře, projděte jimi. Možná s takovou lehkostí, tak jak tady ta víla, nebo ta bohyně, ta mořská bohyně a ten delfín, jak si hrají, tak třeba s takovou hravostí se vám podaří prostě proplout. Tím příštím rokem uvidíme ještě, co nám řeknou ty další karty. A třeba to může být cenná příležitost a cenná nějaká odměna, nějaký dár, nějaký poklad. A odměna za vaší práci třeba. Odměna za to, že jste to nevzdali. Odměna za trpělivost. I tohle může být pro vás takové poselství, beránci. Já jsem pak zvědavá, co nám tomu řeknou ty ostatní karty. Jaké dveře to budou? Čeho se to týká? Vztahu? Práce, anebo všeho, možná se vám pootevírá více těch dveří najednou. Možná ta cenná příležitost čeká nejenom teda v oblasti těch vztahů, ale třeba se to bude týkat i povolání. Budeme se na to podívat. Vytáhneme si nějaké karty z tarotu magického měsíce a podíváme se na tu celkovou situaci. Na celkovou situaci, která vás bude ten příští rok obklopovat. A vy už si to klidně můžete začít vztahovat na vztahy, na práci,
na cokoliv, jak se to nacítíte, tak to pro vás prostě bude. Jestli budete mít pocit, že se to týká jenom vztahů, tak to bude o vztazích. Jestli budete mít pocit, že se to týká jenom práce, tak to může být jenom o práci. Ale může to být všechno navzájem propojené. Na ty vztahy a práci se podíváme potom nějak podrobněji. Teď si nastíníme tu celkovou situaci, to celkové klima toho vašeho roku. V jakém se ocitnete klimatickém pásmu ve rámci? Tak, já si pro vás ještě vytáhnu jednu kartu z karet kouzelné mapy a podíváme se na to, na jakém místě té vaší mapy, té kouzelné mapy toho vašeho života se ten příští rok ocitnete. Kde na vás třeba čekají ty cenné příležitosti? A vezmeme si tady tuhle. Dobře, beránci. Tak, já začnu s tou kouzelnou mapou. Mě tady pro vás padla karta dračí doupě. A tady tahle karta, když se na ní zadíváte pozorněji, tak ona mi neslibuje nějaké jako extra veliké příležitosti. A tam to spíš vypadá jako taková nehostinná krajina, jako zmrzlá krajina. Možná tam se ocitnete třeba na začátku tohoto roku. A že budete mít pocit, že něco zmrzlo, že něco zamrzlo, že se něco nehýbe v tom vašem životě, že třeba zamrzly nějaké vztahy. Že zamrzlo vztah s někým, s kým jste si třeba psali nebo byli v kontaktu, že to prostě zmrzlo. Třeba to bude ještě na začátku toho roku převládat a třeba počas toho roku to může převládat. Tady tenhle pocit, že je zima, že je krutý mráz, že je prostě krutá zima. A nebo ty vztahy můžou být na pracovišti, ty vztahy můžou být někde ve vaší rodině, s vaším partnerem, s vaším manželem, s vašimi dětmi třeba. S rodiči, s nějakou širší rodinou, s kamarády. Možná můžete mít pocit, možná se opravdu ocitnete tady v téhle krajině, v té zmrzlé krajině. A plus ještě třeba budete mít pocit, že na vás tíhá nebezpečí tady. A nevím, jestli to uvidíte dobře tady, v té sluji. A tam září nějaké dračí oči. Možná tam budete mít pocit, že prostě vás sledujou a že na vás tam v té sluji dračí a to nebezpečí. A budete mít chuť, tak jako tady tenhle drak nahoře, tady. A odletět třeba z té krajiny. I to tam může být, že už se vám tady nelíbí, že už tady nechcete prostě být, že už tady nechcete mrznout. Odletět na jich třeba. Jako ti tažní ptáci. I tohle tam může přicházet. Beránci. A já bych řekla, že to bude souviset se začátkem toho roku. Se začátkem toho roku, kdy to možná ještě takhle jako ta zima bude přetrvávat. A třeba právě proto, že bude ještě teda zima, že možná napadne sníh. Doufejme, že napadne. V tomhle únoru, že bude ten sníh. A, tak to, jako, jak kdyby si něco uložilo k ledu, jak kdyby něco usnulo, jak kdyby si něco jako uspalo, a jak kdyby se ta příroda a celý ten svět kolem vás teda uložilo k tomu spánku. Ale možná to může být jenom taková ta regenerace. Třeba to je naprosto přirozený proces, třeba to je, a třeba i vy se tak můžete cítit. Že byste se nejradši uložili k zimnímu spánku. A třeba vám tahle karta říká, že je potřeba teda nabírat sílu, že je potřeba opravdu nechat přijít zimu do toho vašeho života. Proto, abyste nabrali sílu, proto, abyste si třeba něco rozmysleli a abyste si urovnali, utříbili ty myšlenky v té hlavě. Aby potom, teda, až přijde jaro, abyste měli dost síly na to, zasadit si třeba nějaká ta semínka do toho vašeho polesnu nad vaší zahrádku. Třeba teďka bude čas na začátku toho roku fakt pečlivě si naplánovat, a jaká semínka si do toho vašeho polesnu zasadíte. Co tam budete chtít, aby tam vyklíčilo? Tohle může být čas jako regenerace, čerpání sil a plánování. Odpočinku a plánování. On ten sníh roztaje. Podle všeho ano. A když se dívám na ty ostatní karty, tak to vypadá, že ano. Že to přijde, že ta zima prostě odejde. I z té země. A i z toho vašeho života. A že tam to jaro přijde. Ale ještě bude potřeba si na to počkat. Možná na tady tuhle příležitost, na tu cenou příležitost. Wow. Bude potřeba si ještě počkat.
Ale na dobré věci je fajn si počkat, potom se to vyplatí. Tohle možná bude příležitost, na kterou se vyplatí jako počkat si ještě nějakou dobu. Ona tam přijde někdy během roku, ale nebude to hned na začátku asi. Asi to nebude hned v lednu nebo v únoru. Na to jaro si budete muset chvíličku počkat, ale pak to bude stát za to. Tak tady mám ještě to ohrožení, jak jsem říkala, že tady teda ten drak kouká na nás z té sluje, že tam září ty červené oči. A že by to mohlo teda vyvolávat nějaké pocity ohrožení, nějaké pocity prostě, že na vás číhá nebezpečí, kterému třeba budete muset čelit, anebo před ním prostě odletět. A tak kdyby nám přišla ještě potvrdit tady tahle karta, karta pětka holí. Možná se v tom vašem životě opravdu stane nějaká situace, nebo se tam objeví nějaký člověk, proti kterému jak kdyby bude potřeba zabojovat. To není úplně válka, jako to není fight na život a na smrt, ale tak trošku takový jako trénink, možná měření sil. To není úplně boj fakt na život a na smrt, ale spíš takové měření si možná půjde v rámci o nějaké vytyčování si mantinelů s někým. O nějaké jako vymezování si toho vašeho osobního prostoru. Proto, aby lidé, kteří, o kterých máte pocit, že vás ohrožují, tak abyste si je nepouštěli tak k tělu. Třeba tohle bude potřeba teda vyřešit. Může tam přijít něco, může tam přijít takové ty myšlenky, že je ohrožena třeba ta vaše kariéra, pracovní. Může se to týkat práce, tady tenhle pocit ohrožení se může týkat i financí, hmotného zabezpečení. Může se to týkat rodiny třeba. Třeba máte pocit, že se někdo snaží jak kdyby zasahovat, nebo že se někdo bude snažit zasahovat do té vaší rodiny. Může tam být někdo, nebo vy budete mít pocit, že tam je někdo, kdo se snaží zasahovat nějakým způsobem do vašeho vztahu. Ať už budete mít podezření třeba na milenku. Tohle tam může přijít, tady tenhle pocit, ta pětka holí může přinést. Ale to nebezpečí nemusí úplně nutně být reálné. Může to být jenom nebezpečí v naší hlavě. Nemusí to být úplně opodstatněné, tady tenhle pocit toho nebezpečí. Ono něco to asi vyvolá, možná to může mít nějaký jako reálný základ, ale my si kolikrát v té naší hlavě dokážeme stvořit jako ještě různé další příběhy k tomu a tak nějak to nabalit, že opravdu z takovéhle malé kuličky dokážeme udělat lavinu. Ale říkám, není to něco, i kdybyste čelili nakonec nějakému reálnému nebezpečí, i kdybyste opravdu nakonec museli vytáhnout tu hůl a dát se do nějakého boje, do nějakého souboje, vybojovat nějakou bitvu, tak to není něco, nebo nebude to něco, co by vás nějak jako seriózně ohrozilo, co by vás nějak seriózně dokázalo vykolejit. Možná je to něco, na čem vy si ukážete tu svoji sílu, na čem vy třeba i sami sobě a nejenom tomu okolí dokážete, kde máte mantinely, kde máte hranice a jakou máte sílu, ale třeba to budete potřebovat ukázat i sami sobě, abyste si to uvědomili. A třeba to může být něco, co vás právě naopak jako posílí, co vám právě naopak to sebevědomí zvedne. Co vám právě naopak pomůže jako pročistit tu situaci z toho pocitu, toho ohrožení. A může si to vyjasnit všechno tím, že vy si s někým třeba něco vyříkáte, vy za sebe jako zabojujete, a tak tím se může krásně rozpustit tady tenhle led. A třeba to může být někdo, s kým teda zamrzla nějaká komunikace. Třeba vám tady tahle karta říká, že jestli chcete vědět, na čem jste, jestli chcete tu komunikaci zase znovu rozproudit, anebo už teda nechat toho člověka odejít z toho vašeho života a tohle vzkaz teda jenom pro někoho z vás, tak bude potřeba za sebe zabojovat. Bude potřeba se tomu prostě postavit čelem. Nesedět v koutě,
a tam nás obvykle nikdo nenajde, ale vyjít tomu naproti. Prostě se zeptat třeba, jak to teda je. A může se vám úplně krásně tady z toho pocitu ohrožení, z toho pocitu, že něco zmrzlo, a z toho pocitu, že ten váš život, jak kdyby se zastavil, jak kdyby tam všechno usnulo a jak kdybyste byla ta šípková růženka, která teda na 100 let se umožila k nějakému spánku po tom, co se píchala o ten trn. A možná má strach, že tam sežere, že vyleze teda ten drak z té sluny, že jí sežere. Tak nám do toho může přijít rytíř poháru. Může tam přijít nějaký rytíř, který tu princeznu bude chtít zachránit. Může tam přijít rytíř s nabídkou a nějakých citů. Může tam přijít prostě láska úplně krásně do toho vašeho života. A s tím příchodem toho jara může přijít láska. A taková ta pěkná, čistá láska a čisté city. Člověk, který k vám přijde s tím srdíčkem na dlani, člověk, se kterým vám může být hodně dobře, člověk, který přijde s tou nabídkou, že se o vás třeba postará, že vám pomůže, jestli budete mít nějaké starosti, a že se o ní budete moct opřít, jestli budete mít nějaké radosti, že je s ním budete moct sdílet. A tohle je takový ten rytíř jako romantik, který umí zpívat ty serenády pod oknem, který umí třeba skládat ty romantické nějaké básničky, který dokáže psát třeba nádherné SMSky a zamilované, který vám bude nosit růže třeba, který vám bude skládat poklony, který vám několikrát denně řekne, jak vám to sluší, jak je moc rád, že jste v jeho životě. Tohle může být někdo nový, kdo přichází do toho vašeho života, kdo přijde do toho vašeho života. A může se to klidně týkat lásky, tady tohle, přestože probíráme teda celkovou situaci, tak si to můžete klidně vztáhnout na lásku. Může to být někdo nový, anebo se takhle krásně může pročistit ten váš stávající vztah. A ty city tam zase znovu můžou začít proudit. Ten led může rozmrznout s příchodem toho jara. Furt mě to vede k jaru beránci pro vás. Zimně regenerujte, odpočívejte. A možná si promýšlejte teda, jak to udělat, jak ten rytíř na jaře přijel, jak ho přilákat, čím ho přilákat, jakou písní třeba. Něco nemyslíte určitě. Pořád vám budu připomínat, během tady toho výkladu, že tady je ta cenná příležitost, nějaký poklad. Ještě se k němu asi dobereme. Nějaký poklad vám může přijít do toho života a vám se můžou začít otevírat ty správné dveře. A teď se ještě vrátím k tomu rytíři poháru. Můžete si to vztáhnout na lásku, jak jsem říkala, ale ten rytíř poháru může přinášet i jiné návrhy. A upřímně měněné návrhy. Návrhy, které vám můžou přinést radost i v té pracovní oblasti. Může to být nová nabídka práce třeba. Ačkoliv to není pentaklová karta, ale bude to taková od toho rytíře poháru taková jako upřímně míněna nabídka. Můžete někoho potkat, kdo vám tu práci třeba nabídne. Může to být přes nějakého známého. A nebo budete třeba na pohovor a tak si sednete s tím svým třeba budoucím nadřízeným. A taková ta vlna těch sympatií a tam mezi vámi proběhne, že vás prostě díky tomu přijme. Tohle může být taky ta cenná příležitost, která vám otevře ty správné dveře. A tohle může přinášet ten rytíř poháru. A pak tu máme ještě kartu Vyselec. Kartu Vyselec, která vám může přinést i jako duchovní růst, může vám přinést nějaké osvětlení, nějaké situace, může vám lesknout. Tady na téhle kartě to není až tak úplně vidět, ale obvykle tam bývá muž pověšený teda hlavou dolů a za ním svítí nějaké světlo, za ním prosvítá sluníčko. Kdyby vám svítlo, může vám svítnout. A může vám svítnout i díky tomu, že se na celou tuhle situaci, třeba na tuhle situaci, podíváte z nějakého jiného úhlu pohledu.
třeba během té doby té regenerace, třeba během té doby, kdy si budete tříbit ty myšlenky v hlavě a zpřádat ty plány na to jaro. Třeba vám tahle karta říká, že je potřeba podívat se na to nějak jinak a pokusit se to jako vyřešit nějak jinak. Může to přinést i úplně jako naprosté přeskládání žebříčku těch vašich hodnot, ale fakt jako od základu. A to tak, že vám třeba přestane připadat podstatné to, co vám připadá podstatné ještě teď. Ještě teď to posloucháte tady tenhle výklad. I to může přijít. Nějaká úplná změna toho, co je na tom vašem žebříčku těch hodnot jako priorita. Co je pro vás priorita? Třeba tohle si budete tříbit. Co je vlastně ta priorita pro mě? Je to rodina, je to kariéra, to láska, co to je? Co je důležité v tom mém životě? A nebo co si tam jako chci nechat? Co si tam opravdu nechat chci a co už tam nepotřebuju? I tohle může přijít. I takovéhle jako osvícení, i takovéhle zmoudření. On ten vyselec, přestože to vypadá, já vždycky říkám, že to je magor, nebo že vypadá jako magor, někdo, kdo se nechá dobrovolně teda povisit hlavou dolů. Ale přestože tak vypadá, přestože to možná je magor, a tak on může přinášet nějaké zmoudření, nějaký duchovní růst, může. A může, právě díky tomu, že něco uvidíte teda z jiného úhlu pohledu a že něco třeba budete řešit nějak jinak. Než dříve, než doposud. Třeba právě díky tomu může přijít tady tahle příležitost. Cenná příležitost. Nějaký dár. Dobře, Beránci, půjdeme se podívat na povolání. Půjdeme se trošičku podrobněji podívat na to, co by Berány mohlo čekat, pokud jde o práci, pokud jde o podnikání, o studiu. Třeba. Co vás tady čeká v rámci té pracovní oblasti? Dobře, tak. A zase si mě to tady tak jako lomí na nějaké části toho roku. Já začnu tou pětkou vody. Pětka vody, která mi tak trošku souvisí s tímhle a tak trošku mi souvisí i s tímhle. Ten pocit toho, té zmrzlé krajiny, toho zamrznutí, ten pocit toho, že něco šlo k ledu a pocit toho ohrožení, která nášela pětka hodí, může souviset i s tímhle. Může to souviset i s pětkou vody. A pětka vody, to jsou takové ty situace, kdy se něco nepovedlo. A teď si teda bavíme o povolání. Kdy se něco nepovedlo, kdy něco nešlo. Úplně přesně podle toho, jak jsme si to plánovali, jak bychom to chtěli a jak bychom to potřebovali. A když se něco prostě nepodařilo. Můžete si to stáhnout na cokoliv. Mohli jste třeba přijít o práci a mohli jste mít strach, jestli třeba ten váš za mě souvisí to tady s tím, jo, s tím pocitem ohrožení. Může tam převládat ten strach, nebo budete mít strach aspoň na začátku toho roku, jestli ten váš zaměstnavatel třeba nebude propouštět, nebo jestli se vůbec udrží, nebo jak to vůbec bude. A můžou tam být takové ty situace, kdy fakt jako v tom povolání to není úplně růžové, kdybyste do toho nejradši kopli a šli někam dál, i tohle tam může být. Můžou tam být takové ty pocity té oběti, jako všichni mě ubližují, já jsem tady chudák. A takový ten pocit jako pláče nad rozlitým mlíkem. Asi tam proběhlo něco a mohlo to být ještě tenhle rok. Tento rok a v tom příštím, jak kdyby to doznívalo, alespoň na začátku určitě. Mohlo tam dojít fakt jako k nějakému šmotrchanci, k nějakému zádrheli, k nějakým překážkám, k tomu, že něco nedopadlo podle vašich představ, k tomu, že jste opravdu třeba o něco přišli, mohli jste přijít o zákazníky, a mohli jste přijít o nějaké zakázky a tak dále. Já vás nechám, ať si to stáhnete na co chcete. Ale tady tahle karta říká nejenom tohle, že se něco nepovedlo, ale taky říká to, že když se podíváte na tu kartu blíže, tak z těch pěti pohárů, to pětka vody, z těch pěti pohárů se nám rozlily jenom tři. Nerozlily se úplně všechny.
ještě pořád to není úplně ztracené, ještě pořád to není úplně marné a ještě pořád je tady naděje, že se to nějakým způsobem rozpohybuje dál, že tady tahle zmrzlá krajina rozmrzne. Ještě pořád tady je, z čeho vycházet, ještě pořád nejste na nule. A když začnete znovu, tak nebudete muset teda začínat od nuly. Jestli máte pocit tady, když jste teda ovlivnění, nebo máme pocit, když jsme ovlivnění tou pětkou vody, že jsme žebráci, že jsme úplně chudáci, tak tahle karta přichází vám říct, že to tak není. Že třeba když byste se přestali upínat na tady tyhle rozlité poháry, které jsou na spodu a podívali se třeba na ten stůl nebo tady do té nějaké tůně, tak byste zjistili, že tam ještě dva zbývají, že vám ještě něco zbylo. Možná to není úplně přesně to, co byste si přáli, možná to není tolik, kolik byste si představovali, ale máte z čeho vycházet. Trošku více to třeba vidět pozitivně, možná probudit nějaký ten optimismus v sobě a podívat se na to z jiného úhlu pohledu, tak jako vám tady to říkal ten Vyselec. A do toho, tady mám devítku ohně. Devítku ohně, která vám může přinést ten optimismus. Může přinést i nějakou kreativitu a může přinést nějakou sílu. A jak kdybyste se tady z té pozice oběti díky tomu působení té devítky ohně a dokázali schopit, zmužit, dokázali teda sebrat tu svoji sílu a dokázali někde vykutat tu svoji odvahu a s tou situací si prostě poradit. Tady s tímhle zmrzlým královstvím si poradit. A možná díky tomu, že to je devítka ohně, tak díky tomu může přijít to jaro. To působení toho ohně může krásně rozpustit ten led tady v tom ledovém království, tady v té dračí sluji. A možná nakonec můžete objevit, že v sobě máte tolik toho ohně, že dokážete udolat tady toho draka, který vás třeba máte pocit, že ohrožuje. A krásně nám to tady komunikuje i s touhle kartou. Jo. Ať už tam bude cokoliv v rámci v tom vašem životě, tak to dáte a nevzdávejte se. A jak jsem říkala na tom začátku, že možná tohle může být odměna za to, že jste se nevzdali, za to, že to nevzdáváte, za to, že jste trpěliví, tak teď se nám to krásně umocňuje. Nevzdávejte se, protože prostě může přijít ta odměna, může přijít ta cenná příležitost a třeba přijde až na konci toho roku, ale přijde. Nevzdávejte to. To je to nejdůležitější poselství pro vás, beránci. I když to nepůjde, i když to nepošlape, tak jak si přejete, tak jak byste potřebovali, tak nevzdávejte to naději. Zkuste v sobě probudit nějakou tu jiskřičku, ten váš vnitřní plamen. Zkuste si ho tam zapálit v sobě. Až tam bude plápovat, tak ho chraňte. A nenechte ho už vyhasnout. Třeba jste tady měli pocit, že už vyhasí. Nedopuste to už znovu. Věřte si. Více si věřte, beránci. A více věřte tomu. Více věřte těm příležitostem. Více věřte tomu, že ta příležitost tady na vás čeká. Jako odměna. Možná vás ten osud nebo vesmír nebo cokoliv. A říkejte si tomu, jak chcete. Možná vás jim zkouší. Dobře. Tak půjdeme na vztahy. Podíváme se, co by měli vědět Berani pro rok 2021. Pokud jde o vztahy, jde o lásku, co by měli vědět Beranci pro ten další rok, pro ten následující. Jaký vzkaz pro Berani? Tak, ještě si vytáhneme jednu. Beránci, nevzdávejte to. Nevzdávejte to, protože může přijít ta odměna. Proč to říkám? Já teda začnu touhle. Dejte svému vztahu šanci.
jestli máte pocit, že v tom vašem partnerství, manželství a nejde něco podle vašich představ. Jestli máte pocit, že to zmrzlo, že ty vztahy nějak zmrzly. Tak by bylo škoda to zahodit. Bylo by škoda to prostě vzít a hodit to do koše. Protože podle všeho to je asi jenom něco dočasného. Možná tam došlo jenom k nějakému opravdu dočasnému pozastavení. Tak jak když přijde teda zima na tuto zem, a tak ji za 3 měsíce vystřídá jaro. I tohle může přijít v tom vašem vztahu. A tohle teda byl vzkaz pro zadané. Dejte svému vztahu šanci. Pracujte na svém partnerském vztahu. Tam ještě není nic ztraceného. Tam ještě opravdu může přijít jaro. Může přijít jaro do toho vašeho života. Může se to tam rozkvést, všechno. A třeba s ten partner, anebo vy a potřebujete nějak jako jenom utříbit ty myšlenky, jak jsem to tady říkala, u té karty. Třeba tohle je ta příležitost, cenná příležitost v tom vašem životě. A tohle taky mluvila ta karta, abyste prostě dali příležitost ještě tomu vašemu vztahu. Dejte svému vztahu šanci a cenná příležitost. I tohle může být vzkaz beránci pro někoho z vás. A to by byl vzkaz teda pro zadané. Pro nezadané to může znamenat, že někdo z vaší minulosti se může chtít vrátit do toho vašeho života. Nebo že tam bude nějaká naděje, že by se mohl vrátit. A tentokrát by to mohlo být. Když byste tomu dali příležitost, když byste tomu dali šanci, tak by to tentokrát už mohlo vyjít. Třeba tehdy, když jste se třeba rozešli, tak na to nebyl ten pravý čas, na to, abyste spolu byli. Ale teď by to mohl být ten pravý, teď by to mohl být někdo, kdo by vám do toho vašeho života mohl přinést to jaro. A ještě mi tak napadá, mohlo by to být vzkaz a ještě pro některé z vás, abyste dali šanci sami sobě, abyste sami sobě přestali blokovat ten příchod třeba té lásky do toho vašeho života tím, že o tom pochybujete, tím, že si říkáte, ale to snad jako nikdy nepřijde, já už na to čekám dlouho a to už prostě nepřijde. A já vždycky potkám toho nepravého. Já si vždycky prostě narazím nějakýho vola. A promiňte mi, že jsem to teď řekla takhle, mě nenapadlo nic lepšího. A já vždycky potkám nějakýho prostě pitonce. A můj život je jako z toho Jary Cimrmana. Debil blbeček, jenom v poslední řadě tam je výjimka, protože tam jsou dva debilové vedle sebe. Takhle nějak. A co když vedle toho 153. debila bude sedět právě ten právě. Ten, komu by bylo potřeba dát šanci, jenom dejte šanci sami sobě. Neblokujte si to tím, že si třeba budete myslet, že už to nepřijde, nebo že si to nezasloužíte. Potom zástupu těch blbečků a debilů může přijít prostě někdo normální. Teda normální v uvozovkách. Každý hledáme někoho normálního. Potom je třeba s někým takový normální nuda. Dobře, ale to byla jenom taková malá vsuvka. Dobře, takže dejte svému vztahu šanci. A potom tady mám další kartu. A kartu, která se jmenuje spoluzávislost. A i tohle tam, jako... I tohle může přijít v té době, kdy vy si budete tříbit ty myšlenky. Možná tady tahle zima přišla proto, že jste se až jako příliš upínali na toho partnera, jestli jste teda zadaní, anebo se příliš upínali právě na to, že do toho vašeho života by už měla přijít láska, ona furt nejde, ona furt nepřichází. Nebo že by se měl někdo vrátit, jak byste se prostě stali závislí na té myšlence, anebo na tom člověku. Upínali k tomu veškerou svou pozornost, veškerou prostě snahu, veškerý čas, veškerou mozkovnu, prostě celou tu kapacitu toho mozku, upínali jenom k myšlenkám na to. I tohle může být závislost. A třeba právě tady v téhle době, kdy vy budete čerpat tu energii, kdy vy budete regenerovat, tak bude na čase si tady z téhle závislosti vymanit. Třeba když to pustíte, tak to právě paradoxně může přijít do toho vašeho života.
Tady u té karty je napsáno, váš milostný život negativně ovlivňuje závislost. Může se tady jednat o alkohol. Pro někoho to může být vzkaz, nebo jakýkoliv jiný nešvar. Ale může to být i závislost třeba jeden na druhém. Nějaká finanční závislost třeba. A nebo citová závislost. Na tohle bude potřeba se podívat z jiného úhlu pohledu. Přehodnotit to trošku. A přestat třeba lpět na nějakých věcech. Přestat lpět na tom partnerovi. Přestat třeba lpět na tom, že ten partner se bude vždycky za jakýchkoliv okolností chovat podle vašich představ. Nějak si to pročistit. A využít k tomu tu zimu. Využít k tomu ten čas té regenerace. Třeba i tady tohle bude ta spoluzávislost, třeba tohle bude to nebezpečí, které budete cítit, že vás jako ohrožuje. Tak třeba přijde to osvícení, třeba přijde to ta žárovička nad tou hlavou. A vám se to podaří vyřešit díky nějakému třeba úplně neotřelému novému způsobu pohledu na to, díky nějakému novému kreativnějšímu řešení. Beránci. Já vám znovu připomenu tady tuhle kartu, tu kartu cená příležitost a to, že se vám můžu otevřít ty dveře. A jako odměna za to, že jste to nevzdali, že to nevzdáváte. Nevzdávejte to, to je to nejdůležitější poselství pro vás. A možná si na tu příležitost ještě budete muset počkat, ona pravděpodobně nepřijde hned na začátku toho roku, toho dalšího roku. Ale pak to bude určitě stát za to. Pak se můžou otevřít ty správné dveře a podle všeho to může být nejenom teda nejenom v tom zaměstnání, ale může to být i v těch vztazích. Může přijít to jaro do toho dalšího doupěte, můžou tam ty ledy rozstát. Dobře, beránci. Popřeju vám krásný rok, samozřejmě popřeju krásný rok i všem, nejenom beranům, ale vám všem, kdo jste doposlouchali. A tady tenhle výklad až do konce. A těším se u dalšího dílu tady toho našeho seriálu. Už se pomaličku blížíme do finále. Tak jo. Ahoj. Mějte se.